Aloha, vítám vás u dalšího zápasu ve hry NHL 22. Dneska to bude Gras versus Ordi Zojmo. Tak příjemnou zábavu. Hazování výhra Znojmo to okamžitě kombinuje ve středním pásmu, Zubov už je v útočném pásmu, přijde střela, ty střela, go, dámy a pánové, Znojmo vede 1-0. Hazování opět vyhrává Znojmo a stále to je ze středním pásmu, už kombinuje vše v útočném pásmu. Víme, střelu tu střela, brankář hostů, pardon, teda domácích, musel zasáhnout a Znojmo v útočném pásmu další střela a brankář další akce, další krásná akce a Znojmo sevřelo domácí a teďka pouze vyhazuje a i páto na offside, nakonec se offside nepíská a Znojmo na puku a snaží se do středním pásmu, že ve středním pásmu. V útočném pásmu krásná klička, střela a brankář domácích to opět zvládnu a uvidíme v hazování. Hazování tentokrát pro domácí, ti se snaží vyvést do středního pásma, kombinuje ve svém obraném pásmu a zatím se nedostávají do středního pásma, jsou stále v obraném pásmu, tam trošku klíčkují, nebo dobré vypíchnutí a tu střela a domácí brankář opět zasahuje. Hazování vyhrávají opět domácí a ty se snaží dostat zase do středního pásma, co se jim stále nedaří, protože Znojmo dobře napadá a snaží se získat kluk a domácí se snaží a snaží dostat do středního pásma, když jsou ve středním pásmu konečně a tam jsou dobře zastavení Znojmo a Znojmo je v útočném pásmu nahrávka a tohle bylo dobré vypíchnutí od domácích a domácí se snaží dostat do středního pásma, stále jsou napadání Znojmem a Znojmo špatně rozehrává, tohle mohla být krásná akce, bohužel špatná rozehrávka. A první pokus jsou znojemští Ordi a ty už vyváží do středního pásmu, jsou ve středním pásmu, zatím není komu nahrát v útočném pásmu, krásná klička, střela a brankář domácích opět zasahuje. A Znojma stále v útočném pásmu, tu další střela a brankář opět zasahuje. Hazování tentokrát znojemští Ordi vyhrávají a okamžitě kombinují v útočném pásmu zase střela a uvidíme další hazování, neuvidíme, protože brankář domácí okamžitě rozehrál a uvidíme první přesilovou hru. Hazování vyhrávají znojemští Ordi a ty se pokusí vyhodit, nakonec ne, dostávají se do středního pásmu, jsou ve středním pásmu, v útočném pásmu klička, ta se vůbec nepovedla. A domácí, díky tomu jsou na puku a jsou ve svém obraném pásmu a snaží se dostat do středním pásmu, jsou ve středním pásmu, pomaličku v útočném pásmu a tam bohužel přišli o puk. A znojemští Ordi už svoboda vyváží puk do útočného pásmu, tam je dobře zastaven domácí a domácí jsou první na puku. I když se tak teďka nevypadá, znojemští Ordi jsou nakonec na puku a uvidíme jakou akci tu střela a brankář domácích opět musel zasáhnout a Znojmo i když ve vlastním oslabení stále bojuje a v útočném pásmu tu krásná akce, další střela, go, dámy a pánové, Znojmo dává v oslabení go a vede 2-0. Hazování opět vyhrávají znojemští Ordi a ti jsou stále v oslabení a Zubov už se žene do útoku a tam byl dobře zastaven obranou domácích. A domácí se snaží dostat do středního pásmu, se do středního pásmu, tak chvíličku doufám, že jsou do útočného pásma plně, ale nakonec přišli opuk a Zubov střílí a brankář domácích opět musel zasáhnout a domácí se snaží vyvést do středního pásmu, se do středního pásmu, ale jak to vypadá, Znojmo je stále tlačí a teď už znojemští Ordi se dostají k puku a vyváží puk do útočného pásmu, se v útočném pásmu přijde nějaká nahrávka, tu nahrávka
a tu nahrávka pro domácí ještě si byla zblokovaná a domácí jsou ve středním pásmu, uvidíme nějakou útočnou akci a bohužel pro ně byli opět zastaveni dobrým Znojmem a Znojmem v útočném pásmu je tu střela a brankář domácích musel opět zasáhnout. Ale domácí už vyváží ve středním pásmu, jsou ve středním pásmu a tam jsou dobře zastaveni Orly a Orly jsou na puku a jsou ve středním pásmu a je tu offside. Nazvání vyhrávají Znojemští Orly a ti kombiny ve středním pásmu jsou v útočném pásmu, protože jaká nahrávka, je to nahrávka, ta nahrávka byla zblokovaná, nakonec to vypadalo takovou nepovedenou střelu, ale Znojem stále v útočném pásmu a tlačí, je to krásná střela na branku a domácí brankář nemusel zasáhnout, domácí byl první u puku a tam byli dobře zastaveni opět Znojemskými Orly a Znojem stále v útočné třetině a vymýšlí nějakou parádní akci, ta nahrávka, při nějaká nahrávka, to střela byla zblokovaná díky dobré obraně domácích. A domácí vyváží puk do středního pásmu, jsou ve středním pásmu, skutečně pásmu tam pouze nahazují za branku. A první u puku jsou hosté a hosté vyváží puk do středního pásmu, teď je to krásná hrávka, která se vůbec nepovedla. A díky tomu jsou domácí na puku a uvidíme si domácí, co vymyslí už to v útočném pásmu. Krásná klíčka, nahrávka, je to střela, ale kantor toto zvládnul a domácí jsou stále na puku, další střela, gol, dámy a pánové, dávají první gol domácí. Hazování vyhrávají domácí a dočkali jsme se snížení na 1-2 z pohodu domácí a domácí jsou v útočném pásmu a tam se jim moc nedaří, že Znojmo dobře napadá, ale domácí se stále bojují a uvidíme další přesilovou hru. Nazvání hrála Znojmo a to je v útočném pásmu, teď bohužel by opět rozehráli a vyhnali se z útočného pásma a teďka jsou ve středním pásmu, tam pouze naházují do útočného pásma, vypadá to jako offside, pardon, je to zakázané uvolnění. Nazvání hrál opět Znojemští Orly a ty jsou v obraném pásmu díky zakázanému uvolnění. Jsou ve středním pásmu, v útočném pásmu, při nějaká nahrávka je tu střela a brankář mi vypadal, že nemusel zasáhnout a Znojemští Orly jsou stále v útočném pásmu a ukáže se, jestli využijí přesilovou hru a to se zatím nedaří a nedaří, protože domácí dobře brání a teď jdu vyhození za branku hostů a Znojmo vyváží puk nebo snaží se vyvést do středního pásmu, že ve středním pásmu, za chvíličku v útočném pásmu, při nějaká klíčka v útočném pásmu, nahrávka střela a brankář opět nemusel sáhnout další střela a domácí se snaží bránit, ale moc se jim to zatím úplně tak nedaří, protože Znojmo je stále v útočném pásmu, to byla krásná chyba a uvidíme další přesilovou hru. Nazvání opět vyhrávají domácí a ty okamžitě kombinují moderátor Šáře, je tu krásná nahrávka a ta se jim bohužel nepovedla, protože to přišlo krásné vypíchnutí a už nám se blíží konec první třetiny a domácí se snaží ještě využít tento tlak a už jsou v útočném pásmu střílí a brankář Kantor tohle zvládne. Nazvání vyhrávají domácí, okamžitě se pokusí vystřelit a teď je tu střela a brankář Kantor toho opět zvládnul. Nazvání hrávají domácí, ti okamžitě rozehrávají ve středním pásmu, ty krásná hrávka jsou v útočném pásmu, uvidíme, jestli nějaká akce tu nahrávka střela a Kantor musel zasáhnout a nakonec zasáhl, uvidíme, jestli rozehrává a první pokus jsou domácí, jestli v útočném pásmu je to střela a Kantor opět zasahuje.
Hanzelani vyhrávají tentokrát znojemští orly a ty už se ženou do středního pásma a stále jsou v obraném pásmu. Krásná nahrávka, už jsou v útočném pásmu, při nějaká nahrávka nebo střela. Tu další nahrávka, střela a domácí brankář musel zasáhnout. Hanzelani vyhrávají tentokrát domácí a ty se snaží dostat do středního pásma, stále jsou v obraném pásmu, jsou ve středním pásmu. Ale tam pro ně bohužel přišel opět krásná akce, v útočném pásmu přijde jaká střela, je to střela a Kantor opět zastavuje, teď okamžitě rozehrává na svého hráče a znojemští orly už jsou ve středním pásmu, krásná klíčka v útočném pásmu střela a tato střela byla zblokovaná a domácí jsou na puku a poupustí se vývězku do středního pásmu a zatím jsou stále v obraném pásmu, tu krásná rozehrávka, další nahrávka, přijde nějaká další nahrávka, jsou ve středním pásmu a ženou se do útočného pásma, tu nahrávka, teď tu pouze nahození do mantinelu a první puku jsou znojemští orly a ty vyváží puk do středního pásmu, jsou ve středním pásmu, pomaličku v útočném pásmu, uvidíme nějakou akci, je tu nahrávka, střela, go, dámy a pánové, Znojmo vede 3-1. Hanzelani vyhrávají znojemští orly a ti okamžitě rozehrávají ve středním pásmu, jsou v útočném pásmu, tam jsou dobře zastaveni obranou domácích a domácí se snaží rozehrát a dostat do středního pásmu, jsou ve středním pásmu, krásná nahrávka, přijímá nahrávka, další nahrávka už jsou v útočném pásmu, tam bohužel se sami vyhnali do středního pásma a ve středním pásmu se pokud ujmejí znojemští orly a to už jsou v útočném pásmu, uvidíme jakou krásnou akci, jako se tu nahrávka, další nahrávka, tam bohužel pro Znojmo nikdo není. Ale znojemští orly to nakonec zvládli a stihli a jsou stále na puku v útočném pásmu, tu nahrávka, všelaká nahrávka nebo střela, je tu nakonec střela, domácí brankář opět zasahuje. Hanzelani vyhrávají opět znojemští orly, okamžitě střílí, je tohle byla krásná střela, ale ty už domácí vyváží ve středním pásmu, jsou ve středním pásmu, to 2-1, ale zatím není komu zahrát, na sobou bohužel zastavení dobře obranou Znojma a Znojma vyváží puk, ale to se vůbec nepovedla, tu krásná akce střela, střela a nakonec Kantor to zvládnul a Znojmo se snaží dostat do středního pásma, už je ve středním pásmu, za chvíličku v útočném pásmu, už je v útočném pásmu, krásná klička, je tu střela, tato střela byla zblokovaná a domácí jsou na puku, ale v obraném pásmu. A uvidíme, jestli tam něco vymyslí, už jsou ve středním pásmu, zase v obraném pásmu, nahrávka, už jsou ve středním pásmu a ženou se do útoku a tam jsou opět zastavení s znojemskou obranou a Znojmo pouze naházuje za bránku a první jsou u puku znojemští a ty jsou v útočném pásmu a uvidíme, jestli něco vymyslí střela a tohle byla krásná střela, další střela a brankář domácích musel zasáhnout a měl toho teďka opravdu hodně a domácí vyváží puk do středního pásma a už byl ve středním pásmu, v útočném pásmu, uvidíme, jestli tam nějakou akci, je to nahrávka, nakonec nebyla nahrávka, pouze střela, ta střela byla zblokovaná, ale domácí jsou stále v útočném pásmu a mají tlak a je to gol, dámy a pánové, domácí střílí druhou branku. Hanzelani vyhrávají tentokrát znojemští orly a ti okamžitě se zhrnou do útočného pásma a ty se sami tak trošku vyhnali a teď už jsou domácí v útočném pásmu, přijatá střela, tu střela Kantor to zvládnul a teďka je tu další gol, dámy a pánové, a je vyrovnáno. Hanzelani vyhrávají tentokrát domácí a ti se snaží dostat do útočného pásma, za chvíličku jsou v útočném pásmu, teď jsou v útočném pásmu, uvidíme, jestli tam něco vymyslí, tu nahrávka, taková střela nebo nahrávka, která se vůbec nepovedla, odrazila se zpátky do obraného pásma domácích a první pokusu znojemští orly a pokusí se čtvrtou branku, tu krásně krouží střela, tato střela byla zblokovaná a domácí se snaží dostat do středního pásmu, tu krásná nahrávka, další nahrávka, už jsou ve středním pásmu Martin, další nahrávka a už jsou v útočném pásmu, uvidíme, jestli tam přijde nějaká šance, tu nahrávka, tu nahrávka střela, ale Kantor tohle zvládnul a Znojmo se snaží dostat do svého středního pásma a to se mu bohužel nedaří, tu podraží, uvidíme další přesovou hru, je tu střela a Kantor tohle opět zvládnul.
A zvolání hráme opět znojemští orly, jak se snaží dostat do středního pásma, aby se ubránili svoji svatyni. A když jsou v útočném pásmu, uvidíme, jestli tam něco vymyslí, nebo budou pouze nahánit čas. Nakonec opuk přišli a domácí je dobře obrali opuk a už jsou ve středním pásmu a zženou se do útočného pásma, tam by opět zastavení znojmem. A je to taková nahoru dolů hra, ale teď už jsou domácí na puku v útočném pásmu, uvidíme, jestli přijde další branka, nebo ne, tu střela a Kantor tohle zvládnu. A znojemští orly vyváží po středním pásmu, se ve středním pásmu, za chvíličku v útočném pásmu, jsou v útočném pásmu 3 na 4, je to střela a domácí brankář opět zasahuje. Nazvání opět vyhrávají znojemští orly, ty jsou v útočném pásmu střílí, to byla zblokovaná střela. A teď už přišli opuk a domácí se snaží vyvést do středního pásma, to se jim vůbec nepovedlo. A první opuku jsou znojemští orly, ty kombinují na modré čáře, tu další nahrávka na modré, že nějaká střela, nakonec přišli opuk a už se hraje v plném počtu na obou stranách. A domácí vyváží do útočného pásma, tam pouze nahazují za branku a první opuku jsou hosté, takže orly okamžitě vyváží puk do středního pásma. Až teďka jsou ve středním pásmu, v útočném pásmu je to 2 na 2, uvidíme jakou akci, je to střela, to střela zblokovaná. Ale znovu stáv v útočném pásmu, Zubov uvidíme, jestli něco vymyslí, střílí a tato střela byla opět zblokovaná, další střela a domácí toto opět zvládl brankář a teď už domácí jsou na puku a snaží se dostat do středního pásma, špatná rozhrávka, střela a to šlo těsně vedle brány a tu ještě další střela a tu konec druhé třetiny. Nazvání hrávají domácí, okamžitě kombinují ve středním pásmu, že jsou do útočného pásma, teď se jim to bohužel nepovedlo pro ně a jsou stále v útočném pásmu, je tu podražení a uvidíme další přesou hru. Nazvání hrávají znojemští orly a ty okamžitě se žijou do středního pásma, když jsou ve středním pásmu, uvidíme, jestli si vytvoří nějakou akci, už jsou v útočném pásmu tu střela a domácí brankář pouze vyhazuje za svou branku a první puk jsou domácí a ty vyváží puk do středního pásma, ale znojmo jim sebral puk a ty to vypadá na offside, nakonec offside to není a znojemští orly pouze nahazují za vlastní branku a první puk jsou znojemští orly a ty se snaží dostat do středního pásma, tu dobré vypíchnutí domácí rozehrávají a tohle byla opět dobře vychytaná akce znojmem. A znovu vyváží puk do středního pásmu, že v útočném pásmu přijde nějaká střela, tu střela a domácí brankář okamžitě rozehrává a domácí se ženou do útoku, jsou ve středním pásmu, v útočném pásmu, tam jsou trošku přibrženi, ale jsou stále v útočném pásmu, teď jim pomohla nahrávka střela a Kantor musel zasáhnout. Nazvání hrávají opět znojemští orly a ty jsou stále v oslabení, už jsou v plném počtu a ženou se do útočného pásma, to se bohužel pro ně nepovedlo a domácí se už vyváží puk do středního pásmu, se do středního pásmu, za chvíličku v útočném pásmu, tu nahrávka v útočném pásmu, zatím není komu nahrát a jsou tam dobře zastaní znojemskou obranou a znovu vyváží puk do středního pásmu, už v útočném pásmu, přijde nějaká akce, je tu nahrávka střela a brankář toho opět zvládnul a znojmo teďka přišlo opuk a domácí vyváží puk nebo snaží se vyvést puk do středního pásma a zatím krouží v obraném pásmu, když jsou ve středním pásmu, ženou se do útočného pásma, tam byli dobře zastavení a uvidíme další přesilovou hru. Nazvání opět vyhrávají znojemští orly a opět jsou oslabení, už se ženou do středního pásmu, jsou ve středním pásmu, svoboda v útočném pásmu, či nějaká nahrávka nebo střela, je tu střela a brankář domácích tohle zvládnul a uvidíme další nazvání. Nazvání hrávají opět znojemští orly, ty okamžitě střílí, to byla zblokovaná střela.
a domácí už seženou do útočného pásmu, už jsme v útočném pásmu, přijde nějaká nahrávka nebo střela, nakonec se tu střela, gól, dámy a pánové, domácí se ujímají vedení a vedou 4-3. Hazlání hrávají domáce, ty jsou teďka jak na koni, pouze nahazují do útočného pásma a u prvního puku jsou znemští Orly a ty se snaží vylézt do středního pásma, jsou ve středním pásmu, za chvíličku v útočném pásmu tu nahrávka, v útočném pásmu přijde nějaká nahrávka nebo střela, nakonec se tu nahrávka nikam, ale je tu střela a domácí by nakáž opět toho zvládnu. Hazlání hrávají znemští Orly, ty jsou v útočném pásmu střílí a tato střela šla úplně vedla, byla pomalička, pomalička, opravdu pomalička. A teď už znemští Orly přišli o puk a domácí se ženou do útočného pásmu, jsou v útočném pásmu, teď pouze nahazují za branku a uvidíme, dámy a pánové, bitku. A bitku vyhrává znemský Orel. Hazlování hrají znemští Orly, ty jsou v obraném pásmu, ty už nahazují do středního pásmu, jsou ve středním pásmu, za chvíličku v útočném pásmu tam přišli opuk a domácí puk vyváží do středního pásmu, jsou ve středním pásmu, v útočném pásmu přijde nějaká nahrávka, nakonec se tu zdokoná střela, další zdokoná střela a znemští Orly musí bojovat a dotáhnout ztrátu, ale teď jsou ve vlastním obraném pásmu a domácí se snaží utočit, je to krásná akce a Kantor opět a rychle rozehrává a Zubov už je zžene do středního pásmu, že ve středním pásmu, v útočném pásmu přijde nějaká nahrávka nebo nějaká šance s Nojma vyrovnat, nakonec Zubov krouží, střílí a tohle bohužel bylo do obrany domácích a domácí se snaží vést do středního pásma, to se jim zatím úplně tak nedá, že už jsou ve středním pásmu, uvidíme do útočného pásmu, že v útočném pásmu přijde nějaká nahrávka nebo střela, nakonec je to vypíchnutí z Nojmských Orlů a s Nojmou se žene do útoku, že v útočném pásmu tu nahrávka, Zubov střílí a tohle byla tyčka, dámy a pánové. A domácí vyváží do středního pásma, tam jsou dobře zastavení s Nojmskými Orly a s Nojmou už je v útočném pásmu, vymyslí tam něco střela a domácí brankář opět zasahuje a s Nojmou je na modré a kombinuje tam a uvidíme další akci nebo střelu, nakonec je to gól, dámy a pánové, a je vyrovnáno. Hazlání vyhrávají domácí a ty se snaží dostat do útočného pásmu, jsou v obraném pásmu, ve středním pásmu, v útočném pásmu, uvidíme, jestli tam něco vymyslí, ale zatím je to takové umantinou, je to nahrávka střela a Kantor toho opět zvládnul a domácí se dostává na puku, další nahrávka, ta se vůbec nepovedá, nahrávka na modrou, je tu další nahrávka na střed, přijde střela, tato střela byla zblokovaná a znojemští Orly už vyváží po středním pásmu, jsou ve středním pásmu, v útočném pásmu, uvidíme, jestli tam něco vymyslí, je tu střela a tato střela byla zblokovaná. A domácí jsou ve středním pásmu, teď už jsou v útočném pásmu pomaličku, jsou v útočném pásmu, tam jsou dobře zastavení s Nojmskou obranou. A z Nojmo je na puku a snaží se rozehrávat za brankou, teď už je ve středním, pardon, v obraném pásmu, teď už ve středním pásmu, hleba nahrávka. A teď už jsou v útočném pásmu, uvidíme se, co vymyslí, je to 3-2, je to střela. A domácí brankář opět zasahuje, zase musel domácí brankář zasáhnout. Ale domácí už jsou na puku a snaží se vylézt puk do středního pásma, zatím kombinuje ve svém obraném pásmu, už jsou ve středním pásmu, za chvíličku v útočném pásmu, uvidíme se tam něco, vymyslí, už jsou v útočném pásmu, to nahrávka, střela a Kantor opět chytá.
Na zvolání hrávají znojemští orny a ti se okamžitě určitě poženou do útoku. A teďko jsou ve středním pásmu, v útočném pásmu, uvidíme, jestli tam přijde nějaká ještě akce ke konci třetí třetiny. Teď tu pouze krouží, přišli o puk, ale jsou stále na puku, teď je to výhozený do středního pásma. A znojemští orny jsou ve středním pásmu, snaží se tam trošku kombinovat. Tu jsou v útočném pásmu, přijde nějaká nahrávka nebo střela, tu střela a domácí brankář pouze vyhazuje. A teď už jsou domácí na puku a snaží se dostat do středního pásma, tam jsou dobře bráni znojemskými orny. A nakonec uvidíme další přesilovou hru. Hazování hrají znojemští orly, ti okamžitě se snaží dostat do středního pásma, teď jsou dobře zastavení domácími a domácí jsou na puku, teď se snaží rozehrát, je to nahrávka, přijde nějaká nahrávka, střela, go, dámy a pánové, domácí dávají pátou branku. Hazování hrají domácí a ty okamžitě kombinují ve středním pásmu, už se nikam nepoženou, jsou v útočném pásmu a jsou dobře zastavení znojemskými orly a první a pokud jsou znojemští orly, ty se snaží dostat do středního pásmu a to se jim zatím nedaří, teď už jsou ve středním pásmu, uvidíme jakou nahrávku nebo šanci ještě v útočném pásmu, přijde nějaká nahrávka, střela, tu střela domácí brankář opět zasahuje. Hazování hrávají opět znojemští orly a ti okamžitě střílel domácí brankář opět zasel a znojme stále na puku, když už přišlo o puk a domácí pouze trošku vyhazují další střel a brankář to málo nezvládl a tu konec třetí třetiny. Jak jste mohli vidět, tu konec zápasu, bohužel znojemští orly to dneska nezvládli, i když měli velikou převahu v první polovině zápasu, ale nakonec se to nepodařilo, takže budu rád, když vás uvidím u dalšího videa, zatím aloha!